Protože samozřejmě nebudeme vítat vás, když vystaví domácí, že jo? To je logický, no. Tak my jsme se na vámi přijeli, mám tady v průběhu tadyto večera zahrajeme takovou směsici všech vlastně věcí, co jsme dali všech desek, včetně tý úplně poslední, jo? Tu určitě spousta lidí z vás má, kdo ji nemá ještě, odpočívají pokoj z toho, jo? Tak si určitě kupte, protože je skvělá. Fulráku to tady budou mít snad někde. Tak hele, teď vám dáme místičku bez dvojky, zpívat to zastáváme do Šafránek a bude se to. Čekám, každý den. Pouze vám není, smok na vás podisem.
otázka, když jsme tu věc dělali, to už je nějaký snad 3-4 roky, mám takový pocit, tak to celkem ta tráva byla nějak v modě, ale ono už dneska za první se na to sere, za druhý už je to slabota, protože oni ty lidi už přešli na daleko nějaký drsnější věci, než ta tráva, to už je v podstatě. To už je za třetí, nevím, ale to už je pro nějaký malý děti. To se jmenuje travička, ta místečka, to bude znát asi. Thank you.
tam je jednu věc, to je písnička, která se váže k jednomu ročnímu období, který letos vůbec nenastalo. Nevím, jak tady zima ta právě nastala, že jo, ale doufám, že příští rok to bude dobrý, nevím samozřejmě, jak tady na Moravě, já jsem tady přes léto moc nebyl, respektive mám takový pocit, že snad asi pětkrát. Nicméně, prostě léto neproběhlo, tak jak by mělo. Tak aby vám potom zaspíváme, jak by to mělo asi vypadat, kdyby to bylo dobrý. Zas je tu léto. Tohle tady zlobí prej, no. Tak to vám
vás tam vzadu samozřejmě vůbec nemusí zajímat. No já vás nebudu dlouho zdržovat. Víno.